Ahojte, já vás zdravím tohle videa. Ano, mám na sobě úplně to samé jako v minulém videu, protože je to ten samý den. Ale chtěla jsem vám říct, co je teda novýho. Já jsem skončila to dobrovolničení a od té doby se tady tak různě poflakuju, protože vlivem několika nešťastných náhod jsem tady prostě zasekla a nemůžu pryč. Totiž jak jsem šla plavat v Coral Bay, tak jsem měla v kapse v kraťasích kreditku a šla jsem prostě plavat v těch kraťasích a ta kreditka už tam potom nebyla, takže to byl fuck up číslo jedna. Pak jsem volala do banky, říkám, prosím vás, utopila jsem kreditku, ale jsem prostě na druhé straně Austrálie, můžete mi to poslat na tuhle adresu do Exmouth. Ano, ano, není problém, pošleme. Za 3 dny píše kamarádka ze Sydney, že jí došla moje karta. Super, fuck up číslo 2. Fuck up číslo 3. Kamarádka poslala na poštu manžela, takže asi už nemusím dál vysvětlovat. Rozhodně to nešlo expresní poštou, takže už tady na to čekám asi 10 dní. Ono je to pořád ještě zaseklý v Pertu. A takže odsaď nemůžu, i když tady prostě není práce. Nevím, už mě to jako tlačí, že nejsou ty příjmy žádný, že prostě rozpouštím všechny úspory, nevím kdy, co zase bude. No, ale musím tady prostě zevlit. Tak asi 2 dny jsem strávila v tom národním parku Cape Ranch. Šla jsem se zaplavat tam v té tyrkysové zátoce, ale nebylo to nic moc, protože byl strašný vítr, strašný proud, ten písek tam byl rozvířený, viditelnost nic moc. A pak jsem se rozhodla, že už mám dost toho schovávání se před rangerama a vydala jsem se tady do Warura Station. A koupila jsem si jídlo na 2 dny. Že jako tady tak maximálně ty 2 noci budu, protože tady určitě nebude internet a já jsem závislák. Hele, tady na tom kopečku náhodou internet je, jo. Proto jsem tady toho chudáka nutila vyjet tady po té hrozné cestě, až úplně sem nahoru. Takže měla jsem sebou tofu na jeden den a lilek na druhý den. To tofu bylo zkažený ještě než jsem to uvařila, takže vlastně zase jeden den jídla odpad. No ale už jsem tady 3 noci, ještě asi zůstanu i 4., možná i 5., já nevím, mě se tady tak strašně líbí. Ale to je jedno, já jako hlady neumřu, pořád je tam kuskus, jako něco do huby mít budu, ale nebude to chutné, no. Ej, ubytování v těch kempech, tamhle je jeden, tam spím. Tam to stojí 8 dolarů za noc, takže to je prostě 0,0 nic. To bych víc utratila za benzín, kdybych měla někam odjíždět na noc. A navíc po těch kotárech, po té vibrovací silnici, by se mi vůbec nikam nechtělo. Když už jsem to dojela sem, už se mi nechce odsuť. Každopádně tady dole je to naprosto úžasný. Je tam i přírodní vana přímo pro mě, ve který se ráda máchám. Tady už nám někdo nachystal vanu. Juhu. No ale co je tady úplně nejvíc super, že tady z toho útesu můžete pozorovat velryby, ale tam jich je prostě 10. A oni tady tak proplouvají, skáčou, plácají ocasama a já jsem se rozhodla, že si splním další položku z mýho bucket listu, že si natočím velryby s dronem. Tak to se mi už povedlo, jej, hurá, jenomže člověk si furt vymýšlí, i já si furt vymýšlím a chtěla bych ještě, aby jako ty velryby skákaly a aby něco dělali, aby ne, že jenom plavou, ale i ty, co jenom plavali, byly strašně vtipný, nebo hlavně ta jedna. Já si myslím, že ten byl v minulém životě ptákem, protože zatímco všichni ostatní mají ty ploutve tak jako u těla, tak on prostě tam letěl jako pták. Schválně se podívejte, jestli uvidíte, koho myslím.
Máme změny. Já jak jsem jela po těch kotárech a jak to strašně vibrovalo, tak ta tyč, která tady byla a která přežila 5000 kilometrů jako nic, se teďka úplně prohla. Já jsem se rozhodla, že prostě nebudu mít tolik věcí na věšáku, že to tady pověsím jenom takhle. Ta tyč už tady není, takže mi nic nepřekáží. A můžu jednodušeji používat můj hajzlík. A tady na ten hajzlík bych chtěla pořídit nějakou látkovou krabici a do té si dávat hadry. A vždycky, když budu potřebovat ten hajzlík, tak tu krabici prostě jenom přehodím tady na postel a zpátky. Jenom teď nevím, kde tu krabici seženu, když jsem úplně tady v middle of nowhere. Tam zrovna přijeli nějací zvědavci. Ti mě štvou, protože to pak nemůžu vypouštět dron. Se bojím, že mě napráskaj. Byla jsem se podívat ještě i kousek dál na jih, tady u té modré laguny. Moc jsem nevěřila, že to moje auto vyjede z toho měkkýho písku, ale měla jsem upuštěný pneumatiky a docela mile mě překvapilo. A pak jsem si poprvé mohla vyzkoušet moji elektrickou pumpu na kola. Dobré ráno, tak tohle byla už čtvrtá noc na tomhle místě. Dělám si tady snídani. Čia semínka se sojovým mlíkem, s lžící burákového másla se skořicí a dala jsem tam trošku kondenzovaného kokosového mléka pro sladkost. Takže díky bohu za chia seeds, ještě mám pořád co jíst, ale zjistila jsem, že asi budu muset odjet nejpozději zítra, protože už mám jenom takhle vody. Tak dneska už je pátý den, co tady tak zebluju. Sedím na kopečku, vyhlížím velryby, dron je tady nachystaný, kdyby náhodou. Včera se mi podařilo natočit maminku s mláďátkem. Nejdřív jsem myslela, že je tam ta velryba sama, ale pak se objevilo to malé, takové roztomilé, úplně ještě mladionké. A žádný skákající velryby teda nemám, už jsem to asi i vzdala. Ale aspoň mám mláďátko ze včerejška, který plácalo ocasem. No a dneska teda už každopádně odjíždím, už mám opravdu málo vody, karta už mi přišla na poštu, takže ji tam vyzvednu a já už tady ty 4 dny medituju nad tím, kam teda se vydám, protože mám 2 možnosti, buď to pojedu na jih do Pertu, což je velké město a našla bych tam práci asi celkem jednoduše, i když ne tu, kterou bych chtěla, anebo můžu jít prostě tady na severovýchod, Port Hedland, Darwin a tam někde v Northern Territory hledat práci, protože tam Northern Territory je místo, kam jezdí všichni čerství piloti hledat práci. Tady v Exmouth je to totiž tak, že dozvěděla jsem se, že 3 piloti tady tuhletu sezónu končí a budou teda za ně hledat náhradu na příští sezónu, ale teď hned mi nikdo nedokáže říct, jestli by mi tu práci dali, že prej výběrový řízení budeme dělat až v lednu. No, takže nevím, prostě tady zevlovat do ledna, mohla bych třeba v Pertu někde pinglovat, jako já bych to i udělala, kdyby tam byla nějaká záruka, ale tu je jenom prostě výběrový řízení a aby mi pak řekli, že jako ne, sorry, tak to jsem jako promrhala pěkných pár měsíců. No a všichni mi radí, ať jedu teda do toho Pertu, že tam prostě ta práce je, ale moje srdce tam prostě nechce. Takže jedu Northern Territory. Dobré ráno, vítejte v karatě. V mojí outdoorové kuchyni už si tady vařím kávu a budu si dělat míchaný tofíčka. Sice nevím, jestli takhle po ránu budu jíst, ale chtěla bych je uvařit, než tady začne být zase vedro, protože pak už se mi nebude chtít. Tak moje tofíčka už jsou skoro hotový a asi si říkáte fuj tofu. Hele, taky dlouhý léta mi trvalo, než jsem se naučila vařit tofu, aby mi chutnalo. A nebo se mi otupily chuťový pohárky, to je taky možný. A řeknu vám teda v rychlosti, jak to dělám. Opeču tu tofu, rozkvedlám ho trochu vidličkou.
normálně navolají, to opeču a když už je to skoro hotový, tak tam přidám chili vločky, nějaký zelený, buď to parsley, anebo ještě radši tam dávám koriander, nutriční droždí, trošku mletého římského kmínu, papriku a trošku kurkumy na tu žlutou barvu. No a nejdůležitější ingredience, největší tajemství je tady tohle, to je černá sůl, jež vůbec nevypadá černá. A není černá sůl jako černá sůl, na Zélandu jsem měla úplně výbornou, tady tahle není až tak dobrá, ale tak lepší než drátem do voka. A tak ta tam dodává právě tu síru, tu vajíčkovou chuť. No a na závěr, to tam ještě není, to čekám, až to trochu vychladne. Tak aby to bylo takové vlhké a matlavé, jako bývají vajíčka, tak tam dám trošku tady majonézy. Tak a to fíčka jsou hotový a já se tady přendám asi do krabičky, protože takhle po ránu po kávě nemám hlad. A dám si je později, oni se aspoň dobře uležej. Tak říkala kamoška, že tohle je asi jediná obstojná pláž v karatě. To se zaplavat, je vedro jako sníh. A to musím být až do zítřka, protože zítra jde moje auto do servisu na výměnu oleje a filtru. Jinak jste se někteří ptali, jestli už má jméno. Samozřejmě už od začátku jmenuje se Mitsi, protože je to Mitsubishi, takže Mitsi. Což způsobuje jistá nedorozumění s Hankou, která má kočku, to víte, jmenuje se Lily. Ale stejně jí říká Mitsi nebo Mitsino občas, takže když jsme jeli třeba do města a já jsem se zeptala, jestli vezmeme Mitsi. Myslela jsem tím, jestli pojedeme mým autem, tak Hanka z toho byla úplně zmatená, že proč bychom brali naši kočku. Auto nechtěli moc vzít a přitom je to vyloženě Mitsubishi. Vyšší servis, protože prej, my ty dvě pětky tak neradi děláme, na to se tak blbě zhánějí díly, no já nevím, jestli dokážu ten filtr sehnat. Ježiš, to bylo řečí. Přitom ta dvě pětka má spoustu společných dílů s Mitsubishi Outlander a nemůže to být tak těžký to sehnat. Taky jsem se stavila v sekáči odevzdat ty ramínka, který už nepotřebuju a chtěla jsem si koupit kraťásky na spaní, ty teda mám, ale taky tam měly tyhle šaty. Ty se prostě chceš zbavit věcí a jdeš a koupíš si nový. Ale jako dívejte na tu barvu, já jsem je tam prostě nemohla nechat. Když jsem byla v Manky Maya, tak jsem se tam koupila tady ten plážovej stan. Já jsem se jí ptala, jestli je to ten, co se sám postaví a ona řekla, že jo. Já jí to teda moc nevěřím, ale řekla jsem si, že bych ho dneska vlastně asi mohla rozbalit. Tak tady to rozbaluju, návod nečtu, protože inteligent to zvládne i bez návodu, návod je pro blbce. Tady zjišťuju, že se to asi mělo provlíknout. Ne, ještě nezjišťuju, za chvilku to zjistím, že tam není dost tady těch mašlíček a že se to musí provlíknout, takže se zase musím celý vyndat. Ano, rezignovaný pohled. Tak, teď už to mám teda po stranách prostrčený, kde to má být. Teď koukám, že to má být prostrčený i nahoře. Ano, další rezignovaný pohled. Tady už přemýšlím, že se na to seriózně vykašlu. Ach, konečně to je tak, jak to má být. Čím dál tím víc fouká, začíná se mi to lepit na tělo. Já se už radši dívám, jak to má vypadat, protože fakt asi už nejsem tak inteligentní, jak jsem si myslela. Tady se tou tyčkou nemůžu trefit do díry a přemýšlím nad tím, jak jsem se vždycky smála chlapům. Je to stan, nebo je to drak? Tak, hotovo, teďka to akorát musím dát někam do zákrytu, tak asi tady za auto, aby to ten vítr neodnes. Ještě vám radši nastrkám nějaký pouštáře, aby se to zatížilo, protože sice mám kolíky, ale nemám kladívko. To jsem zvědavá, kdy odletí. A tak si říkám, že když už tady musím zavlit, že vám asi sestříhám tohle video. A tak se tady s váma zatím rozloučím. Mějte se krásně a zase někdy na viděnou. Ahoj!